přibližně 5000 lety, pár hodin sem, pár hodin tam. Tak se stala velice neobyčejná věc. And the little boy was telling his father that we should not worship Indra. Malý chlapec, teď to budeš muset obětovat, to ti nevydrží tak dlouho. Malý chlapec řekl svému otci, že by neměl uctívat Indru, ale že by místo toho měl uctívat Giriráje. A to bylo velice neuvěřitelné. A Nanda Maharaj, když s tím nakonec souhlasil, tak se ho zeptal, jakou mantru máme použít pro uctívání Giriráje. Takže Kršna osobně řekl svému otci Nanda Maharajovi tento verš. Namo Vrindavanankaya tubhyam golokamolane parna brahmata patraya namo govardhanaya. In this little verse it's packed with deep purport. A tento jeden malý verš je nacpaný významy. This verse describes that Giriraj is a Vrindavan Anka. Anka means that place right above the hip where the mother carries a baby. A ten verš říká, že Giriraj je Ankou v Radži a to je to místo, kde žena nosí jako svoje dítě, když ho nese takhle jenom na boku, tak přesně to místo se nazývá Anka. Má to různé významy. Jeden je, že Giriraj je na Vraji. A dalším významem je, že Giriraj drží Vraju. And in that sense we say he's Govardhana. Vardhana means to nourish. A v tomto smyslu říkáme, že on že je Govardhana. Vardhana znamená vyživovat. And go means the cows. Go znamená krávy. But go means the gwalas, the cowherd people. A také to znamená gválové, ty pasáčkové. Také gopi. Go means the senses. Smysly. So Giriraj supports everyone in Braj. Takže Giriraj podporuje a udržuje každého ve Vraji. So Namo Vrindavan Ankaya Tubhyam Golokamolane. He's the crown of Golok. A je korunou Goloky. Means he's the most prominent personality. Což znamená, že je tou nejprominentnější osobností. But the Maruts, the spies of Indra. Ale Marutové, ty špehové Indry, when Indra asked what they were doing instead of Indra Puja here in Braj. Když je Indra poslal, aby zjistili, co se to tady děje místo té Indra Puji. They said, well, boss, to tell you the truth, they're worshiping a pile of rocks. Tak oni přišli říct Indrovi, ve skutečnosti, aby jsme ti řekli pravdu, oni uctívají takovou hromadu kamení. Tubhyam Golokamolane doesn't necessarily mean the most prominent person. One meaning is he's the highest, he's a mountain. Takže jeden ten význam je, že on je tím tou nejprominentnější osobou na Goloce. But another meaning is because he nourishes and takes care of everyone. He's the real crown of Golok. Ale také protože on každého udržuje, o každého se stará, tak proto je tou korunou Goloky. And Krishna told his father. A Krishna řekl svému otci. Giriraj is Purna Brahmatapatraya. He's the fully complete form of Brahman. A Kršna řekl svému otci, že on je plnohodnotnou jako reprezentací Brahma, jako transcendence. Budeme o tom mluvit více později, je to velice ezoterické. Ale v jedné větě vyjádřit identitu Giriráje. Giriraj is Krishna's personified love for Radha. Giriraj je zosobněním Kršnovy lásky k Radharáni. That's a long subject. A je to dlouhé téma. So he's Purna Brahmatapatraya of all the different forms of Brahman. Takže he's the most complete. Ze všech podob Brahmanu Giriraj je tou nejúplnější podobou. Purna Brahmatapatraya namo govardhanaya cha. I offer my obeisances to Giriraj. So we can recite this verse and we can offer our incense and lamp while we're reciting this verse. Takže během toho, co budeme recitovat ten verš, tak můžete obětovat. Please repeat after me. Tak prosím, opakujte. And you can look toward Giriraj. Můžeme se otočit ke Girirájovi. Namo Vrindavan Ankaya Tubhyam Goloka Molane Purna
Brahmatapatraya Namo Govardhanaya Cha Govardhanaya Cha Namo Govardhanaya Cha Govardhanaya Cha Namo Govardhanaya Cha Giriraj Maharaj ki Jai. Tamhle je pá. Někdo ještě kytičky? Někdo kytičky ještě? Máš tu činku ještě? Jo. Tak musíš pak hořit tam, kde ji ještě nemáš spálenou, tak tam možná to prostě chutná. Jo, nedávejte ty ohýnky, nedávejte na Giriráče, a ani tyčinka, ať na něj nepadá to horký. Girirajo Hari Rupam Shriman Govardhano Girihi Tasya Darshana Matrena Narayati Kritayatutam. The Giriraj is a very form of Krishna. Že Giriráč je přímo podobou Kršny. And anyone who has darshan of Giriraj won't take birth again. A kdokoliv získá darshan Giriráče, tak se znovu nezrodí. Although that's not our purpose actually. Přestože to není naším cílem. Takže tohle je ghát. And this is a place where they say Krishna was coming every day to water his calves. A říkají, že na tohle místo Kršna každý den přichází napojit své kravičky a telátka. These monkeys are different friends of Krishna. A ty opičky to jsou další přátelé Kršny. And they'll be very happy to liberate you from your anxieties in the form of your glasses and other A budou hrozně rádi, když vás budou moc osvobodit od vaší úzkosti s brejlema. So we'll go to Manasí Ganga. Takže teď půjdeme k Manasí Ganze. Maybe we'll offer obeisances and sprinkle water. I think we can do that. Půjdeme i dolů jako k vodě, vezmeme koupel a na hlavu pár kapek, pokloníme se And then we'll go to the Haridév temple. a potom půjdeme do chrámu Haridévy. Okay. Čelo? Everybody please come very close. Zkusme udělat aspoň takhle průchod, aby mohli chodit na daršán, aby jsme to nezabrali úplně celý. Yeah, we want to sit so people can come. Yeah. The girl with the pretty hat can come. Wanna have this one? Já myslím, že tam si kdo sedne, tam bude prostě. Am I going this way? Co nejblíž. I don't know how does it work. Mádhavananda, okay. Nahráváme? Mádhavananda, this is an epic photo. Mádhavananda Van. Where you always belong. This is his trademark. Huh? This is his trademark. Ah, he's not going to charge everybody some fee for coming to this. Co? Dan Gati by Mádhavananda. Okay, so we're okay. We gotta Funguje to? make sure that they leave that open space. Určitě zajistěte, ať tady přesně takhle může být ta ulička pro lidi, kteří budou přicházet na daršan, ať tam zůstane takhle. And everybody, please, they're being very nice to us. We should give some nice donation when we go. A potom, až budeme odcházet, tak určitě, kdo máte už hrubky a to, tak aby tady zůstal nějaký pěkný donation, že nám dovolili zůstat tady na kathá. So I'm going to sing a few lines from a song. Takže budeme zpívat pár řádků z jedné písně. I think some of you might know this song. Někteří z vás znají. And then we'll chant Hare Krishna. A potom budeme zpívat Hare Krishna. Gauranga Karuna Koro
Ami dinahin jane. Gauranga karuna koro. Ami dinahin jane. Gauranga karuna koro. Ami dinahin jane. Gauranga karuna koro. Patita Prabhu Nahi Tribhuvane Moshamo Patita Prabhu Nahi Tribhuvane Moshamo Patita Prabhu Nahi Tribhuvane Prabhu Nahi Tribhuvane. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Gauranga Karuna Koro, Ami Dinahin jane. Gauranga Karuna Koro, Ami Dinahin jane. Gauranga Karuna Koro, Ami Dinahin jane. Gauranga Karuna Koro,
hina jane. Gauranga karuna koro, ami dina hina jane. Gauranga karuna koro, ami dina hina jane. Mosamo patita Prabhu, nahi tribhuvane. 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 Gora hai, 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 gora hai. gora hai, gora hai, gora hai, gora hai, Gora hai, gora hai, gora hai. Jaya Harideva, Jaya Harideva, Harideva, Jaya Harideva. Jaya Harideva, Jaya Harideva, Jaya Harideva, Jaya Harideva. Jai Jai Prabhupada, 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 Jai Prabhupada. Jai Jai Prabhupada, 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 Jai Prabhupada. Jai Om Vishnuvad Paramahamsa Parivaja Pacharya Varya. The Stotra of Sata Shri Srimadi's Divine Grace of Hoy Chana Ravinda Bhakti Vedanta Swami Maharaj Srila Prabhupada. Shri Haridév Maharaj ki, Shri Manasí Ganga ki, Shri Chakreshwar Mahadeva ki, Shri Sanatana Goswami Prabhupada ki, Bolo Giriraj Maharaj ki, Gaur Premanandi Hari Hari Bol. Gora Praganya Gana Gotra Goloruharam Gauranga Guru Chamagotra Palagaradidam Yati Sinha Gora Govinda Deshikavaram Satatam Namami Tama Adama Kichuna Bachila Janchia Jile Kakola Kahe Premananda Hemona Goranga Pridoya Dariya Bola Bhaja Goranga Kaha Goranga Laha Gorangira Namare Jana Goranga Bhaje Se Hoya Mara Prana Re Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Yasyaiva Padambuja Bhakti Labhya Prema Vidana Parama Pumarta Tasmai Jagan Mangala Mangalaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste
Madhavirapi Gopalam Srikaryat Kripaya Jari Tadaiva Samahipaya Kiva Vishayustat Priya Janaha Shri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana Rupaka Gopala Raghunatata Brajabala Pahimam Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya eva cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhakta Brinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So this is a temple, very ancient temple of Haridév. Toto je velice prastarý chrám Haridévy. And the tradition in Braj is when you do Govardhan Parikrama, you first go to Haridév. A ve Vraži je tradice, že když chcete udělat Govardhan Parikramu, tak nejdříve jdete k Haridévovi. There's one local story of how this deity originally appeared. A existuje jeden místní příběh, jak toto božstvo původně se objevilo. That on one occasion the gopis were feeling separation from Krishna. Že při jedné příležitosti gopi cítili odloučení od Kršny. So they started calling out, Haridév, Haridév. A začali volat Haridév, Haridév. And Krishna appeared before them here in this place. A Kršna se před nimi zjevil zde na tomto místě. They say this deity was established by Brajanab, the great grandson of Krishna. Říká se, že toto božstvo je jedno z těch, které instaloval Vajranabha, prapravnuk Šrí Kršny. 5,000 years ago. Před 5000 lety. About parikrama. Jednu věc, kterou mám opravdu rád na parikramě. Sometimes when we're doing programs in our temples and the rest. Někdy, když děláme programy na západě v chrámu, we have the illusion that we're controlling things in the church. Tak máme tu iluzi, že to máme všechno pod kontrolou. But when you come to the Dham, you have to be ready to change anything. Musíte být, když přijdete do Dhámu, tak musíte být připraveni, že se může změnit cokoliv. Because this is Krishna's place. Protože toto je Kršnovo místo. Není naše. And the one important thing we should remember, I don't deserve this. A jednu věc, kterou bychom si vždycky měli pamatovat, já si to nezasloužím. So, when Krishna killed the demon, Vatsasura, když Krishna zabil démona Vatsasuru, some of the cowherd boys, gopis, were saying, "You've done a very sinful thing. You killed a cow." takže někteří pasáčkové a gopí mu říkali, že si udělal velice špatnou věc, že zabil si telátko. Very bad. To je velice špatný. So you have to purify yourself. Takže teď musíš se očistit. And Krishna, you have to go and take bath in the Ganga. A oni mu říkali, musíš jít, Kršno, a vykoupat se v Gance. So Krishna, he was here at Govardhan at that time. A v tu dobu Kršna byl zde na Govardhanu. And Krishna sat down, perhaps right where we're sitting right now. Kršna se posadil, pravděpodobně někde přesně, kde my teďka sedíme. And he started thinking about Ganga Devi. A začal přemýšlet o Ganga Devi. And by the will of Krishna, Goddess Ganga Devi appeared in this place. A vůlí Kršny se bohyně Ganga Devi zde zjevila. She appeared here as Manasí Ganga. A zjevila se zde jako Manasí Ganga. This is the Ganga coming from the Manasí, from the mind of Krishna. Takže je to Ganga, která vznikla z Kršnovy mysli.
And Krishna went and took bath here to purify himself. A Krishna tady šel, vykoupal se zde, aby se očistil. One day, Nanda Maharaj and Mother Yashoda, they were hearing some Purana kathá about how Garuda was once carrying a sap, a snake. A jednou Nanda Maharaj s matkou Jašodou slyšeli příběh, jak Garuda nese nějakého hada. And he was going over the Ganga, and the tail of that snake touched the water of the Ganga. A on přelítával nad Gangou a jenom ocas toho hada se dotkl Gangy. And suddenly that snake manifested a four-armed form of a liberated soul. A najednou ten had projevil podobu čtyřrukou, podobu osvobozené živé bytosti. Garuda was very impressed when he saw that. Na Garudu to udělal velký dojem, když to So he viděl. took that Vaikuntha Basi, that liberated soul, on his back and took him to the spiritual world. Tak on vzal toho Vaikunthavasiho, tu osvobozenou duši, a přenesl ho do duchovního světa. So when Nanda Maharaj and Mother Yashoda heard that, we should also go A to the když Ganga. Nanda Maharaj s matkou Jašodou slyšeli ten příběh, tak si říkali, no my jsme taky měli přijmout koupel v Gance. It's not that Nanda Maharaj and Mother Yashoda are interested in liberation. Není to tak, že Nanda Maharaj s matkou Jašodou by se zajímali o osvobození. They're too busy just loving Krishna to even think about that. Oni jsou příliš zaměstnaní jenom tím milovat Kršnu a starat se o něj. But externally they do certain things. Ale vnějšně dělají různé věci. Like in their home, they have a deity of Lord Narayan. Jako ve svém domě oni uctívají božstvo Narayana. The pujari who comes to do puja there every day, his name is Mádhavananda. Pujári, který tam každý den chodí dělat půjču, se jmenuje Mádhavananda. Not this Mádhavananda, but the original Mádhavananda. Ne, náš Mádhavananda, ten původní Mádhavananda. So perhaps they're thinking, this is what we're supposed to want liberation, we're supposed to go for it, so let me go do that. A tak oni přemýšleli, my bychom taky chtěli dosáhnout osvobození, tak my půjdeme ke Gance, aby jsme se tam mohli vykoupat. So they packed some bullock carts with food and different things for a journey. Naložili volské povozy, jídlem a všem, co potřebují na cestě. Krishna saw them and he said, what are you doing? Krishna na to koukal, ptal se, co děláte? He said, we're going to the Ganga for yatra. Oni říkají, jdeme na poutní cestu ke Gance. And Krishna smiled and he told them, there's no need to go so far because all the tirthas are here in Vrindavan. Krishna se začal usmívat a říkal, není potřeba nikam daleko chodit, protože všechny tirty, všechna svatá místa jsou zde ve Vraji. And the Ganga is already here. I'll show you. Come. A Ganga tu je taky, pojďte, já vám ji ukážu. And so Krishna took Nanda Maharaj and Mother Yashoda to the bank of Manasí Ganga. Takže Krishna vzal Nandu Maharáže a matku Jašodu zde na břeh Manasí Gangy. And the goddess Ganga Devi came out of the water on top of her crocodile. A Ganga Devi, bohyně Ganga Devi, přijala svou podobu a objevila se na hladině Gangy na svém krokodýlu. As far as I know, there's no crocodiles in the Ganga today. I haven't heard any stories. Co já vím, tak dneska tady v Ganze nejsou žádný krokodýly, žádný takový příběh jsem neslyšel. But they say sometimes that when the children are not good, they may throw them into the Manasí Ganga for the crocodiles to eat. Ale někdy se říká, že když děti zlobějí, tak je hodí do Manasí Gangy krokodýlů. So children should be very good when they're here. Takže děti by měly být velice hodné, když jsou tady. So that happened during the month of Kartik on the Amavasya day. Tohle se stalo na Amavasyu během Kartiku, měsíce Kartiku. And all the Brijbasis, they came and they offered deep on lamps to Ganga, Manasí Ganga. A všichni Brijbási přicházejí a obětují dípu Manasí Gance. And to this day, on that Amavasya day, a do dnešního dne, tento den, Amavasya na měsíci Kartiku, they have a big festival here at Manasí Ganga. Mají velký festival zde na Manasí Gance. Everyone offers lamps and they come to have darshan of Haridév. A všichni obětují lampičky a přicházejí sem na darshan Haridévu. There's a third story also.
A ještě existuje třetí příběh. That Krishna used to perform his jala, lila, his water pastimes in the water of Jamuna. A to je, když Krishna provádí své zábavy, své vodní zábavy v Jamuně. And when Bhagavati Ganga Devi heard about how her sister Jamunaji was so fortunate, A když Bhagavati Ganga Devi slyší, jaké zábavy si užívá, pánovi zábavy si užívá její sestra Yamuna, she had this desire, I also want to serve Radha and Krishna. tak ona taky měla tuto touhu, já chci také sloužit Rádě a Krishnovi. And so she went to Jamuna, Jamunaji, you please do something so that I can also serve Radha and Krishna. A tak ona šla za Yamunou a požádala jí, aby také něco, aby zaranžovala, aby mohla ona taky sloužit Rádě a Krishnovi. So Jamunaji, she asked Krishna, please be kind to my sister. A Yamuna požádala Jamunaji asked Krishna, be kind to my Yamuna sister. požádala Krishnu, aby byl milostivý k její sestře Ganga Devi. And then Krishna, he called Ganga Devi, you come here. A potom Krishna zavolal Ganga Devi. So maybe some of you have heard of Man Singh, Možná jste někdo slyšeli o Man a Singhovi. famous king who built many things in Braj. Je to slavný král, který postavil mnoho staveb, chrámů ve These Vraži. stone ghats around Manasí Ganga were built by his father, A všechny ty kamenné gháty kolem Manasí Gangy tak byly postaveny jeho otcem. Maharaj Bhagavananda. To byl Maharaj Bhagavan. So there's two ways to worship Giriraj. Existují dva způsoby, jak uctívat Giriráje. We can worship him as Haridév or as Haridas. Můžeme ho uctívat jako Haridévu nebo jako Haridáse. And Srimati Radharani, according to Raghunath Das Goswami, she's described to the gopis. A podle Raghunatha Goswamiho Giriraj is Haridev and Haridas. že je rozdíl mezi uctíváním Giriráče jako Haridévou a Haridásem. If we worship him as Haridev, it's pretty good. Pokud ho uctíváme jako Haridévu, tak je to velice dobré. He may grant you residence in Braj. Můžete od něj získat sídlo ve Vraži, But if we worship him as Haridas, ale pokud ho uctíváte jako Haridáse, Srila Baladev Vidyabhushan has given a commentary in Raghunath Das Goswami's Govardhan Basa Prarthana Dasakam. Baladev Vidyabhushan, on napsal komentář na tu modlitbu Raghunatha Goswamiho Shri Govardhan Basa Prarthana Dasakam. And he explains that famous line, Nija Nikata Nivasam Dehi Govardhana Tvam, that Giriraj, please grant me residence near you. A on vysvětluje tuto jednu linku té modlitby, která se opakuje na konci každé šloky. He says, but in the Sandhi, if you separate the two words, když rozdělíte jako, nebo spojíte dvě slova v sanskritu, Govardhan Atva, usually devotees put them together, Govardhan Atva, that you please grant me residence near you. tak většinou to pochopení té řádky je, když ty slova jsou spojeny. Govardhanatvam. Prosím, Giriráči, udělal mi sídlo blízko tebe. But if you separate the two words, then it has another meaning. Ale pokud ty dvě slova rozdělíte, tak to nabíde další význam. That Giriraj, please give me the same kind of qualities that you have. A modlíte se, aby vám Giriráč dal stejné vlastnosti, jaké on má. I'll speak more about this in the evenings. Ty večery, které budeme mít s Mádhavanandou Prabhu, tak víc o tomhle uslyšíme. Amongst our Goswamis, none of them worship Giriraj as Krishna. Z našich Gosvámí nikdo neuctíval Giriráče jako Krishnu. Although he is Krishna, Přestože on je Krishna, but they worship him as a devotee. ale uctívají ho jako oddané. Because as Haridas, he gives even more than Haridev. Protože jako Haridás jí ještě více než jako Haridév. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur has given us a Govardhan Ashtakam, 8 prayers to Giriraj. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur nám dal Govardhan Ashtaku, 8
modliteb oslavujících Giriráje. And he finishes the prayers by saying, A končí ty modlitby tím, že říká: Vina bhavet kim haridasavayo padashrayam bhaktivatashrayam yameva swaprema nijasayo shri govardhane dishatam abhishtam govardhaname adishatam abhishtam. This is my desire, Giriraj, please fulfill my desire. Že ta poslední linka říká: o Giriráji, tohle je má touha, prosím, splň mi. And what is that? A co je tou touhou? He says, Vina, without. Říká bez, vina. Vina bhavet kim haridasavayo, unless you take shelter of Giriraj, is haridas. Pokud nepřijmete útočiště u Giriráje jako u Haridáse, Yameva swaprema majese, you can't get the swaprema, the prema, the love that he has. tak nemůžete získat tu stejnou lásku, kterou on má. Which is why our Goswamis worship Giriraj as Haridas. A proto naši Gosvámi zpívají Giriráje jako Haridás. So not far from here is Brahma Kund. Nedaleko odsud je Brahmakund, jsme kolem něj šli. And Lord Brahma once he kind of sort of made a mistake. A pán Brahma jednou udělal takovou chybu. We all make mistakes sometimes. My všichni občas uděláme chybu. His mistake was that he kind of sort of kidnapped all the cowherd boys A jeho chybou bylo, že se snažil ukrást všechny pasáčky and the calves. a telátka. And we know just one moment of his time. A jenom malinký moment v jeho životě to bylo. And then he realized maybe this wasn't a good idea. He came back to see what was going on. Potom pochopil, no to asi nebyl dobrý nápad a přemýšlel, co s tím. And he was very confused. He found all the cowherd boys still there. A byl velice zmatený, protože když se vrátil, tak viděl, že všichni pasáčkové tam jsou. And then Krishna showed him that these were all Vishnu expansions of himself. A potom mu Krishna ukázal, že všichni ty přítomní tam jsou expanze Vishnu a jeho samého. And Lord Brahma had an attitude adjustment. A pán Brahma zažil nápravu svého postoje. And he came to this place. A přišel na toto místo. And he performed Abhishek of Krishna. A vykonal Abhishek pro Krishnu. And he prayed to Krishna, please forgive me, I'm really sorry. A modlil se ke Krishnovi, aby mu odpustil, že mu to So the water from that Abhishek became Brahma Kund. A jako výsledek toho Abhisku vznikl Brahmakund. And just near Brahma Kund, just above it, is the deity of Manasí Ganga. A přímo nad Brahmakundem je božstvo Manasí Gangy. Manasí Ganga is Yoga Maya. Manasí Ganga je Yoga Maya. So Bhaktivinoda Thakur gives some very nice prayers to Yoga Maya. Bhaktivinoda Thakur nám dává krásné modlitby pro Yoga Mayu. Amara samanahina nahi e samsare ashtira hojechi puri baba padabare. So there's no one as fallen as myself. Nikdo není tak pokleslý jako já. I'm drowning in the ocean of birth and death. Topím se v oceánu rození a smrti. And therefore I'm coming to you, Yoga Maya. A proto přicházím za tebou, o Yoga Maya. Please repeat after me. Prosím, opakujte po mně. Kula Devi, Yoga Maya, More Kripa, Kori, Abharana, Sambhari Be, Kabe, Vishodari, my dear Goddess Yoga Maya, Má drahá bohyně Yoga Maya, you're the mother of all the worlds. jsi matkou všech světů. She's Kula Devi, means that she's the Devi of all the Vaishnavas, of their family. Ona je Kula Devi, to znamená, že je matkou všech Vaishnavů, celé rodiny Vaishnavské. More Kripa Kori, please be merciful to me. Prosím, buď ke mně milostivá. Abharana Sambhari Bekabi Vishwadai, please take away this veil of illusion, this thing which makes me see everything in a material way here. Prosím, odstraň ten záboj iluze, který způsobuje, že všechno vidím špatným materiálním způsobem. So Manasí Ganga is also the place where
many things happen. Manasí Ganga je místem, kde se děje spoustu věcí. On the other side of the lake, there's a place called Chakratirtha. A na druhé straně, na druhém břehu je místo, které se nazývá If Chakratirtha. we're facing Manasí Ganga here, you'll see a big temple on your right. Takže když budeme teďka se dívat k Manasí Ganze odsud, tak po pravé straně uvidíte velký And chrám. that temple is Makaravind, that's the face of Giriraj. A ten chrám se jmenuje Mádhavananda, to je obličej Giriráje. A po vaší levé straně Is a white temple, je bílý chrám and that place is known as Chakratirtha. a to místo je známé jako Chakratirtha. And it's said that when Indra sent all the Samvartic cloud to destroy Braj, Je řečeno, že když Indra poslal všechny ty mraky Samvartaka, aby zničili Vražu, Krishna lifted Govardhan Hill, Krishna zvedl kopec Govardhan, but there was going to be huge floods everywhere. ale všude okolo byly záplavy. So Lord Shiva, wanting to serve Krishna and the Brijbasis, Tak pán Shiva, on chtěl sloužit Krishnovi a všem Brijbásím. Lord Shiva came and he held up his Trishula like a chakra, A Shiva přišel a držel svůj trojzubec stejně jako čakru and protected all the Brijbasis from the rain. a pomocí toho trojzubce tak ochránilo všechny Brijbásy. Other persons say that Mahadev, Lord Shiva, he requested Krishna Sudarshan Chakra to come. A jiná verze je, že pán Shiva požádal čakru nejvyššího pána o tuhle pomoc. Either way, he became known as Chakreshwar Mahadev. A ať je to jakkoliv, tak se stal známý jako Chakreshwar Mahadev. The Shiv Linga who's there, they say, was originally installed by Brajanath, the great grandson of Krishna. A původně je řečeno, že ta Shivalinga, která tam je dodnes uctívána, byla instalována Vajranáthem. And that ghát, that place there is known as Paranga Ghat. A ten ghát tam pod tím chrámem se jmenuje Paranga Ghat. And that Paranga Ghat, that's where Krishna performed some of his Noka Leela. A na tom ghatu to je místo, kde Krishna projevil některé svoje zábavy na člunu. Where Krishna has his Noka Leela, his Noka Vilas. Ty zábavy jsou známé jako Noka Viha, Noka Lila, Noka Vilas. Vishwanath Chakravarti Thakur describes this in his Govardhanashtakam. A Vishwanath Chakravarti tuto zábavu také popisuje ve své aštace, ve své Govardhanačnici. Yatraiva Gangam Manunaviradham Arohya Madhye Tunimagnoka Krishno Hiradanu Galo Babosa Govardhano Me Dishatam Abhishtam. That he describes that Radharani was sitting in Krishna's boat in Manasí Ganga. Popisuje, že Šrimati Radharani seděla v Krishnovo člunu na Manasí Ganze. Radharani and the gopis arrived at that place with so many milk products. Radharani s gopimi tam dorazili na to místo s mnoha mléčnými produkty. And there was no boats to cross Manasí Ganga. A nebyly tam žádné čluny, aby se přepravili přes Manasí But then Ganze. the gopis said, oh, there's a boat and a boatman. A pak gopi spatřili, tamhle je převozník. And that boatman was Krishna. A ten převozník byl Krishna. But he was disguised so the gopis couldn't recognize him. Ale byl v převleku a gopi ho nemohli poznat. And so they discussed with Krishna about some price. A potom diskutovali s Krishnou o ceně. And they started crossing over Manasí Ganga. A začali se plavit přes Manasí Gangu. By the desire of Krishna, suddenly a terrible storm came up. A Krishnovou touhou najednou se zjevila obrovská bouře. And the waves were very big. A byly obrovské vlny. And the gopis became frightened. Gopi se báli. And the boatman said, this is very dangerous. A ten převozník říkal, toto je velice nebezpečné. I think the boat may sink. Mám strach, že se ten člun potopí. You should give me all these milk products. Měli byste mi dát všechny vaše mléčné They're produkty, very heavy. protože jsou hrozně těžký. So the gopis, they gave all the milk products to that boatman.
tak gopi všechny ty své mléčné produkty dali tomu They převozníkovi. were very surprised. He was a very greedy boatman. He ate all of the milk products. Byli velice překvapení, protože ten převozník byl velice chamtivý a všechno snědl hned. But he said it's still a problem. Ale říkal, no a teď je to stejný problém. The boat may sink. Ten člun se může potopit. You have to take off all your jewelry Musíte si sundat všechny vaše ozdoby and throw it into the Ganga. a hodit je do Gangy. And so the gopis, they all did that. Tak gopi všechno odhodili. But still, it was very dangerous. A pořád to bylo velice nebezpečné. And Krishna told him, I think you also have to take off your clothes. Tak Krishna jim řekl, já myslím, že si budete muset slíknout i všechny svoje šaty, Then it won't be so heavy. protože jinak ten člun je pořád moc těžký. And the gopis said, maybe we should just throw you in the water instead. A potom gopi se naštvali a řekli, možná hodíme do té vody jenom tebe. And then the water was becoming very, very rough. A potom ta voda byla čím dál tím víc rozbouřenější. And at one point it threw Srimati Radharani and she landed in the arms of that boatman. A ono to odhodilo Srimati Radharani, ona přistála v náručí toho převozníka. And then she realized, oh, we know who you are. A ona to pochopila. Víme, kdo jsem. And Krishna manifested some island in the middle of Manasí Ganga. A Krishna uprostřed Manasí Gangy projevil krásný ostrov. And they went there with the gopis and performed some confidential pastimes. A oni tam šli s gopima a prováděli své důvěrné zábavy. So many pastimes happened in this place. Spoustu zábav se událo na tomto místě. Lord Shiva is Vaishnavanam Yata Shambhu. Pán Shiva je Vaishnavanam Yata Shambhu. He's the greatest Vaishnava. On je největším Vaishnavou. And all the devotees of Krishna, all the Vaishnavas, they love Lord Shiva very much. A všichni oddaní Krishny, Radha Krishny, tak mají Pána Shivu velice rádi. If you go to the Yoga Pit, Chaitanya Mahaprabhu's birthplace in Mayapur, Pokud v Mayapuru byste šli na Yoga Pit, tam místo zjevení Chaitanya Mahaprabhu, years ago, 20, 30 years ago, they used to have a Bengali verse behind the sheep. There's a temple there, Gopishwar Mahadev, and years ago there used to be a Bengali verse on the wall behind him. a tam je božstvo Gopishwar Mahadevy, Pána Shivy, a před 20-30 lety oni měli za ním v bengalštině napsaný verš. Last time I was there, they covered it over with some tiles. A naposledy jsem tam byl, tak už to bylo nějak zakachličkované. They say those Shivlingas were established by Bhaktivinoda Thakur, Ale říká se, že ty šivalingy byly instalované Bhaktivinoda Thakurem. and that he wrote that verse behind him. A on za ně ten verš napsal. Oh hey Ketrapala Shiva, Tumi Doya Moya, Krishna Bhakti Haideya, Hayasa Doya. Oh Lord Shiva, you're Ketrapala, you're the protector of the Dham. O pane Šivo, ty jsi ochráncem dhámu. Please grant me residence in the Dham. Prosím, uděl mi sídlo zde v dhámu Please give me bhakti to Krishna. a dej mi bhakti ke Kršnovi. So the Vaishnavas love Lord Shiva. Že Vaishnavové oni milují Pána Šiva. And Sanatana Goswami, he was very attached, so he stayed by Chakreshwar Mahadev. A Sanatana Goswami, on k němu byl velice připoutaný a proto pobýval přímo u Chakreshwar Mahadeva. He was doing his bhajan there. Dělal tam svůj bhajan. But there were many mosquitoes there. Ale bylo tam mnoho komárů. And it was quite a disturbance for Sanatana Goswami, kind of like people who talk too loud during a kathá. Sanatana Goswami to velice rozrušovalo, něco jako když lidi mluví příliš nahlas během kathá. And he decided, I have to leave this place. Tak on se rozhodl, že musí opustit toto místo. So Lord Shiva came there in the disguise of a Brahmin. A pán Shiva za ním přišel, převlečený jako brahman. And he said, Maharaj, don't go. A požádal ho, Maharaji, prosím, neodcházej. You should stay here, do your bhajan here. Měl bys si zde zůstat, dělat, vykonávat svůj bhajan He zde. said, from this day on, the mosquitoes will not bother you. Od tohoto dne komáři tě nebudou vůbec otravovat. So they say that to this day now there's no more mosquitoes there. Takže oni říkají, že od toho dne tam nejsou žádný komáři. When we come to the Dham, we want to have a practical experience
A když přicházíme do dhámu, tak chceme mít praktický zážitek. So I was suggesting to Lila Purushottam that tonight everybody could sleep on that side of Manasí Ganga. Tak já jsem navrhoval Lila Purushottamovi, že dneska přes noc bychom mohli všichni přespat tam na té straně Manasí Gangy. And we can get the experience like Sanatana Goswami sleeping on the stone. A můžeme získat ten zážitek, jaký měl Sanatana Goswami, budeme ležet na tom. And we can see if there's no mosquitoes. A určitě uvidíme, že tam nejsou žádný komáři. It's a good idea. How many devotees like that idea? Kolika z vás se líbí ten nápad? Jdem do toho. It was actually Lila Purushottam's idea, not mine. Ve skutečnosti to napadlo Lila Purushottam. So Sanatana Goswami, every day he was doing Govardhan Parikrama. Sanatana Goswami každý den dělal Govardhan Parikrama. Even when he became very old. Dokonce když byl velice starý. And when you're in the summer, the heat was very, very intense. A v létě zde je opravdu horko. And his feet were burning. A jeho nohy byly spáleny. And he couldn't find any shady place. A nemohl najít žádné stinné místo. And suddenly a young cowherd boy came there and was holding his cloth over Sanatana Goswami's head to give him some shade. A jednou přišel nějaký mladý chlapec a svůj čadar, svou látkou zakrýval Sanatana Goswami, aby měl nějaký stín. With one hand, that cowherd boy was holding the cloth over Sanatana Goswami's head. Jednou rukou držel ten chlapec tu látku nad Sanatana Goswami. And with the other hand he was fanning Sanatana Goswami. A druhou rukou ho omýval. And Sanatana Goswami felt very cool, it was very nice. A Sanatana Goswami se cítil velice ochlazený, bylo to příjemné. And then that boy spoke to him in a very sweet voice. A pak ten chlapec k němu promluvil velice sladkým hlasem. Baba, you're very old. Why you're doing Govardhan Parikrama in your old age? A říká mu, baba, jsi velice starý, proč děláš každý den Govardhan Parikramu v tak pokročilém věku? And Srila Sanatana Goswami, he said, Lala, my little boy, this is my vow. I'm taken to do Parikrama every day. A Sanatana Goswami mu říká, chlapče, to je můj slib, to já vykonávám každý den. At that time, that boy, he gave Sanatana Goswami a shila. He said, this is a special Govardhan shila. A v tu chvíli ten chlapec dal Sanatana Goswami mu kámen, která je, a řekl mu, že toto je velice speciální Govardhan shila. That young boy was actually Krishna himself. A ten mladý chlapec byl ve skutečnosti Krishna samotný. Sometimes I see devotees, they come to Govardhan and they think, oh, I'll collect some Govardhan shilas. Někdy vidím oddané, jak přicházejí ke Govardhanu a říkají si, no tak já si vezmu nějakou Govardhan shilu. Please don't do that. Prosím, nedělejte to. The tradition is Krishna or Guru should give you Giriraj. Tradicí je, že Krishna anebo Guru by vám měl dát Giriraj. I heard one local story. Slyšel jsem jeden místní příběh. That once there was one sadhu who came with a group of yatris, pilgrims. Jednou přišel sádu s takovouhle skupinou lidí. And they were going, and he told them, you don't take any Govardhan shilas. A on jim řekl, neberte si žádné Govardhan shilas. They were going around Giriraj, maybe they were taking 1 week to go around Giriraj because he was giving so much kathás everywhere. A oni procházeli kolem Giriráže, vzalo jim to přibližně týden, protože on dával spoustu katá. And one night there was a big fire, the tents caught on fire. A jednoho dne ty stany, ve kterých pobývali, tak začaly hořet. And that sadhu, he asked the devotees, he said, one of you took a Govardhan shila, didn't you? A ten sádhu jim řekl, někdo z vás vzal Govardhan shilu, je to tak? And one of them confessed, yes, Maharaj, I did. A jeden z nich se přiznal, ano, já jsem vzal. So put it back. Tak dej ho zpátky. Now Srila Prabhupada gave Giriraj to a few devotees, and I know others. Srila Prabhupada dal Giriráže pár oddaných. Srila Bhaktisiddhanta, when he sent preachers to the west, he sent Shalagram Shila, Dwarka Shila, and a Govardhan Shila. A Srila Bhaktisiddhanta Saraswati, když posílal své žáky na západ kázat, tak jim sebou dal Govardhan Shilu, Dwarka Shilu a Shalagram Shilu.
But it's very important how the deity comes to us. Ale je velice důležité, jakým způsobem k nám božstvo It's přijde. not just that we go and purchase him somewhere or pick him up off the ground somewhere. Ne, že si ho jenom někde dojdeme koupit, nebo ho někde sebereme na zemi. So the teacher says, Krishna gave Sanatana Goswami that Govardhan Shila. Takže ten příběh říká, že Krishna osobně dal Sanatana Goswami tuto Govardhan Shilu. That Govardhan Shila was a very special Shila. Ta Govardhan Shila byla velice speciální Govardhan Shila. It said that Krishna was once playing his vangsi, his flute. Je řečeno, že Krishna jednou hrál na svou flétnu, na svou vangsi. And it was so ecstatic, the ground melted under his feet. A měl z toho takovou extázi, že ta zem pod jeho nohama se roztávala. So in that Govardhan Shila is the footprints of Krishna. Takže na té Govardhan Shile jsou otisky Krishnových nohou. And Krishna's stick that he used to take care of the cows. I see some of you are also cowherd people. You have your own stick for the cows. Někteří z vás taky jste pasáčkové a máte svoje tyčky, tak Krishna taky měl tuhle tyčku a ta se tam taky otiskla. And nearby there was one calf that started dancing in ecstasy, hearing the sound of Krishna's flute. A poblíž byly nějaká telátka, která když slyšela Krishnovu flétnu, tak začaly tancovat. And the footprints of that calf are also in that Govardhan Shila. A otisky toho telátka jsou také na té Govardhan Shile. So that young boy who was Krishna told him, he said, you just circumambulate this Shila, you get the same benefit of going around Govardhan Hill. Ten mladý chlapec, který byl Krishnou, tak mu řekl, když tuhle sílu Govardhan Shilu obejdeš, tak získáš stejný prospěch, jako když vykonáš celou Govardhan Parikram. That Govardhan Shila is still present today. It's in the temple of Radha Damodar. A ta Shila dodnes je přítomná v chrámu Radha Damodar. And they say that if you circumambulate 4 times around the deities there, you get the benefit of doing Govardhan Parikrama. A oni říkají, že když 4krát obejdete tam jako ty božstva v tom chrámu, ten oltář, kde ta Shila je, So just opposite, prospěch, jako když vykonáte Govardhan Parikram. there's Chakreshwar Mahadev and there's Sanatana Goswami's Bhajan Kruti, and then just opposite of Chakreshwar is a temple of Gaur Nityananda. Takže tam je na tom místě, o kterém teďka vyprávíme, tak je Sanatana Goswamiho Bhajan Kutir, Chakreshwar Mahadev jako Shivananda a přímo proti Chakreshwarovi je další malý chrámeček, kde jsou Gaur Nityananda. You see that first Lord Nityananda, he came and he was doing Govardhan Parikrama and he rested there. Takže jako první zde ve Vrači přišel pán Nityananda a když vykonával Govardhan Parikramu, tak to je místo, kde odpočíval. And later Sri Chaitanya Mahaprabhu, also doing Govardhan Parikrama, came there. A později, když Chaitanya Mahaprabhu přišel do Vrači, tak také dělal Govardhan Parikramu a přišel na to místo. And he had darshan of Chakreshwar Mahadev. A přijal darshan Chakreshwar Mahadev. And he took rest there where Sanatana Goswami's Bhajan Kutir is. A odpočinul si tam, kde je Bhajan Kutir Sanatana Goswamiho. So a few hundred years ago they established deities of Gaur Nitai there. Takže před pár sty let tam ustanovili božstva Gaur Nityananda. The big temple on the right side of Manasí Ganga, that's the northern side, that's Makaravind. A ta severní strana, ten velký chrám na severní straně Manasí Gangy se nazývá Makaravind. Je Mukaravind. And there's a large Govardhan Shila there that the yatris, the pilgrims, come and bathe. A je tam velikánská Govardhan Shila, kterou poutníci přicházejí koupat. And Srila Sanatana, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati said that deity, that's the face of Giriraj Govardhan. A Srila Bhaktisiddhanta Saraswati řekl, že to božstvo tam, ta Shila, že to je obličej Girirája. So we can go many different places where we're here. Takže během toho, co tady jsme, tak můžeme jít na spoustu míst. But sometimes it's a little confusing with the noise and things going on. A někdy je to takový zmatečný a všude je spousta hluku. Thank you for confirming that. Děkujeme, že jste potvrdili. And so personally, I like to just go 1 or 2 places and have some kathá about things. Takže já osobně raději chodím na 1-2 místa a tam mám klid na kathá.
So it's about 12 o'clock. Teďka je přibližně 12 hodin. I suggest that we can chant our Gayatri here. Takže já navrhuji, že můžeme zde odspívat naše Gayatri. You going to chant Gayatri? Budeš odříkávat Gayatri? No, Yudhishthira. You should chant Gayatri when you're here. And then, what are we going to do after that? Go back? Or want to go around some? Or want to discuss? Is it reasonable to see the Chakreshwara Sanatana Goswami bhajan? Why not? Shall we try? Yeah. OK, tak až půjdeme odsaď, tak zkusíme přejít na tu druhou stranu, jako budeme to muset obejít, jestli nám nezastaví nějaký boatman, který nás vezme přes Manasí Gangu a zkusíme se jít podívat na to místo Chakreshwary, Mahadevi a Bhajan Kutir Sanatana Goswami. What we'll do is we'll walk around Manasí Ganga to the other side. A budeme muset Manasí Gangu obejít z druhé strany. But for those of you who want a real Braj experience, ale pro vás, kteří chcete skutečně brať zážitek, you can jump in the water and swim to the other side. můžete skočit do vody a přeplavat to na druhou stranu. And we'll meet you over there. A my vás tam potkáme. We'll chant our Gayatri. A teďka odříkáme naše Gayatri. Shri Haridév Maharaj ki, Shri Manasí Ganga ki, Shri Chakreshwar Mahadeva ki, Gaur Premanande Hari Hari Bo, Vancha Kalpatarubhishcha, Kripa Sindhu Vacha Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Nandakori Vaishnavendra ki jai. A jak budeme odcházet odsud, tak nechte Pujarimu nějaký donation, protože nás tady nechali sedět, takže jsme mohli mít